Yamaneko Bupsy no Daibouken je hra na SNES. Je to něco japonského. A vypadá to hezky. Tohle bude asi ten Bupsy. To jsem já. Zřejmě teda. Je, to je pěkný. Já jsem sice zase nějaký velký moc a rozjíždím se hrozně. Já mám skákání. Já mám jenom skákání. Počkat, já jsem teď nějaký placáka. Hele, klubička sbírám. Jež. Tak to, že tady odsaď se odpéruju od té větve. Tady ne, tady jo. Aha, tam ještě jedno, to chci. Tak se mi to líbí. A tamhle taky něco je napravo. Tady se taky odpéruju. Protože tady ne. Ale počkat. Ovládání je takový nějaký hrozně rozjížděcí. Ne, moment, já se nechci odpérovat, já potřebuju tady. Počkat, tady čas, že jo? No jo, 9 minut, no. To ještě v pohodě, počkat. Mám nějaký natažený obraz. Ještě upravit. Tady, takhle. Tak. Je to perfektní. Tak. To je jedna věc. Teď už je to menší, no, už je to lepší. A druhá věc je, že já jsem tady dělal nějaký placáky. Jak to, že když skočím druhým tlačítkem, nebo třetím? Ježíš, už zase tak. A držím ho, tak dělám placáka. A když skočím prvním, tak to nedělám. Už plachtit. No tam nějaký tričko, to bude určitě život. Skočil jsem někomu na hlavu, no dobrý, tak jdeme dál. Ježíš. No to ovládání bude problém. Můžu tady na střechu, můžu. No mě to zamotá. Nezabíjí mě to náhodou, kde mám nějakou životnost. Takový divný zamotání to se mnou udělá, že si skoro myslím, že mě to kleplo. Ježiš, já tam mám zase ty inputy tamhle dole zapnutý. No, sláva. 10 životů mám, jo. Co to má znamenat? Žádné, to kopce nevylezu. Nějaký vykřičník, ale ještě si chci to tady pozbírat. Tady už nic nebude, jo. Ježiš, to se nedá ovládat. Nevím, co to mělo znamenat. Jo, to je asi checkpoint, ne? Nebo... Nevím. Co to? Něco mě zabilo. No, já nevím ani co, proč, zač, ale jsem tu, hej. Tady rozšlápnu bednu s banánama. Jo, jako o to za... Já šlápnu na banán, aha. Tak to nechci. Přeskočím. Ježíši Maria, tohle to vůbec není vidět. Takže mě to odpéruje. Tak, tady lítá nějaký kanál, to mě asi zabilo. A to radši přeskočím. Zase půjdu nahoru. Počkat, tam jsem něco viděl, takže tohle si pozbírám. Něco jsem zašláp, ani nevím co. 85 klubíček mám. 86, to mě odfukuje. 92. Tamhle ještě jedno vidím. 93. Už mám 9 životů. 125, sakra. A myslel, že když jich nazbírám 100, takže budu něco mít, třeba život. Tohle si teda vemu. Čekat. No to tady vždycky zůstane, já mám chuť to sbírat pořád. Ono se to strašně rychle rozjíždí. Že pak nestíhám
vůbec zjišťovat, kde jsem? Vede to ještě někam? Nevede. Ne. Já jsem se zabil z vejšky, jo? Aha. No ale asi jsem měl jít tam doprava, že jo? Protože tam jsem byl vyskákaný. Takže počkat. Buď se tam dostanu takhle pěšky, zbrzdím ten pád. A nebo bych to normálně přeskákal. To je asi tenhle ten... Radši nejdu, nebo mě to asi zabije. Co je tohle? Jo, to je nějaký důlní vozejk, který jezdí z toho dolů. Proč tady skáče klubíčko? 136. Checkpoint. Zase tady ty baráky. No tak teď už mě ty klubíčka nebaví tolik sbírat. Já jsem myslel, že se... Hele, tady jsou takový... Vodní ty toky. Tohle je co? Jaký automat na bonbon? Mě to zabilo? Oni mě zabíjejí automaty na bonbony. Já nemám žádnou zbraň a tady můžu jenom skákat. Takže tam k tomu se ani radši nevracím. Ne, to, že já nemůžu šplachtit. Skočím, držím a neplachtím. Jak je to možný? Máš třetím tlačítkem, jo? Jsem myslel, že vždycky tím druhým, teda prvním. No to je jedno. Prostě tímhle plachtím hotovo. Nevím, jestli úplně chci chodit nahoru. Čekáte, já když jsem stál tady na kraji, tak jsem balancoval. Když jsem dál od kraje, tak balancuju takhle. Když jdu ještě blíž, tak takhle. Ale už mám jenom 4 minuty. Jsem si myslel, že to bude rychlý za těch 9 minut. Ale jak si... Nastoupám nahoru. Jsem to tam dole nevyžral, já myslel, že tohle nikam nepovede. Teď se dostanu tam, kam bych normálně to přeskákal, že? Takže asi tam nahoru musím. A to mě odpéruje, že jo? Jo, co? Nevím, co to je, ale sežral jsem to. Ježiš. Co se tu děje, rychle dál, radši. Já se sklouznu. Ne. Žiju, ale proč jsem černej? Já jsem černoch. To je možná nějaká nesmrtelnost. Mhm. Tak. Tentokrát mě nezabil kanál, ale spadl jsem do kanálu. Až dolů. A jdu plachtit. Vůbec nevidím, kam letím. To není úplně nejlepší, tam radši nejdu. Tak, tady to všechno vyžeru. Bombardující pták zase. Ale, že by to byl život? No jo, je to život. Bedna s klubkama. Zaplachtíme si do dálky. Obří klubko, to vypadá jako konec. No, je to tak. Tak jdu do dalšího. Druhej. Připravený ke startu. Start. Tady se sklouznu. Já nemůžu začít plachtit, když jsem takhle... svezenej vodou. Normálně bych to šel prozkoumat i tam doleva, ale... Jakož nevím, kam bych dopadl, už mám jenom 7 životů. Taky se tady vystřelím, tady se teda projedu, když taky nevím, kam dopadnu. Ježišmar. On mě zabil. Takhle rychle. Jsem se ho asi jenom dotknul. A za ním byla bedna s klubkama. Jsem chtěl, teď to jsem. Tak.
Šipka dolů. Tak tady mi ubejvají životy teda hodně rychle. Já se asi do dalšího světa nedostanu, to je ale blbý, to já chci. I když tenhle ten lesní level často bejvá ten nejlepší, nebo nejhezčí. To se mi vždycky líbilo na těch hrách, že tam byly různý světy. Vždycky jak vypadají. Že pak tam byl technosvět. Au, asi jsem spadl z vejšky. Já už jsem plachtil, ale nějak mi to nepomohlo. A hrad tam často býval. Tohle pořád to chci sbírat a pořád to nejde. Plachtí. Plachtí, plachtí. Dobrý. Počkat, mě to taky zabilo. Co když bych zaplachtil sem? Hrad. Ještě tak on na mě hodí nějaký sejra nebo co? Jeskyně často bývala. Co tam ještě bývalo? Občas poušť. Skočím na hlavu teda, když tam vystrkuje. Já jsem mu skočil na ten sejra, kde se tam zase vzal. No to já jsem tam. Já tady skončím, kolik mám životů? Už jenom dva. Počkej, tak já půjdu tady horem, když mě to tady navádí. No mi to sice šipka ukazuje dolů, ale já půjdu na skval sem. Ježišmarja, tak plachtíme dobrý. Tamhle něco je. Bedna. Hele, můžu se dívat dolů. No konečně nějaká hra, která mi ukáže, co je pode mnou. No, jsem úplně nechtěl, ale tak už jsem tady. Podívám se teda trošku doleva. Podívám se doleva a potkám sejra do hlavy. To asi není sír, co to může být. Oni to tak rychle zaběží, ani nestihnu si podívat, co to je. Půjdu normálně sem, tady už to znám, ale on nechodil předtím. Game over? Tak to bylo rychlý teda. Můžu se připojit? Asi těžko, co? Nemůžu. Co? Znova, já se chci dostat aspoň do dalšího světa, to nemůže být jak těžký. Připomíná mi to Yogi Beara. Tou velikostí, ty grafiky a celkově, ale na rozdíl od Yogi Beara to má horší ovládání, protože Yogi Beara ten reagoval absolutně okamžitě. Tady se rozjíždím a to a hrozně dlouho brzdím. Ten Yogi Beara právě zabrzdil okamžitě na místě. Když jsem dal zpátky, tak okamžitě. Na fleku zabrzdil. Tady ne. Ale rozhodně se chci dostat do dalšího světa. Což asi, když se budu hodně snažit, tak se dostanu k nějakému bossovi, jestli tady je. A ten mi vysvětlí, že jako dál ne. No to byly šlupky. No, víkou od kanálu mě sejmulo. Protože jsem jel na šlupce, no, kdybych nejel na šlupce, tak jsem se mohl aspoň zastavit trošku. Šlupky nechci. Víko taky ne. Určitě někdy do toho kanálu mám skočit. Počkat, proč já to tady vlastně sbírám, ty klubka. Proč mám vedle skóre vykřičník? To nevím. Nevím. Každopádně 120 klubek, aby mě to pustilo do exitu. Třeba mě to potom nepustí. A takhle proplachtím. Tady zase budu muset vyskákat až nahoru, že jo? Jsem to mohl rovnou vzít. Jo? Nebo já jsem to sejmul? Ale teď ten vykřičník je žlutej. Vedle toho skóre. A já blikám. Proč? Že mě přejel ten vozejk.
Něco se už neblikám. To jsem měl asi nějakou nesmrtelnost nebo něco. A na sobě mám červený výkřičník. Na tričku. A ten jsem předtím měl taky žlutý. Je mi tady skrytá nějaká funkce. To je ten smrtelný automat. Radši tam se nebudu vracet. Počkat, platit. Co když nepůjdu nahoru? Vykašlu se na to a půjdu tady spodem. Bude to? Já jsem mohl možná vystřelit, něco tam pozbírat. Nic tam není, tady už se nevystřelím, jo. Ne! Ježišmarja, já jsem spadl do kanálu a žiju. No se to tady zaplňuje. No to je pěkný. Já potřebuji nahoru. Já jsem se utopil. Třeba by mě ten kanál vystřelil. A nebo jsem měl propadnout. No nevím, no. Ale zrovna taky jsem si říkal, že určitě v nějaký díře do toho kanálu bude vlíz, a bude tam bonus. A já do něj zrovna omylem spadnu. Akorát, že už jsem nevylez, no. Teď můžu furt běžet. Ty jo, auto. Já jsem ušlap na hlavu na auto. Au. No tak to je šílený. Teď nic nevidím, kam skáču. To byl problém i Yogi Béra, no. Takže 9 životů, no. Tak co s tím? Když takhle poběžím. Furt musím brzdit, protože se bojím, že mě tady něco překvapí. Jo, tady do toho jsem zahučel. Auto mě vystřelilo pryč, sakra. To jsem nechtěl. Když už jsem tam byl, tak jsem to tam chtěl prozkoumat. No, teďka se musím splachtit. Tak už jsem tam zase. Nechci další auto. To je kanál, tam nejdu, co je tohle. No, jako já jsem tady... Jsem tady vyrobil tenhle ten... most. Dobrý, šlupky, to nechci. Tam je nepřítel, tak jsem radši vzal šlupky. Přeplatil jsem je, tady něco je. Sebral jsem něco a nevím. No, zase chci sbírat věci a zase je po mně. Zase odsaď, pane bože, to se mi snad zdá. Ne, já jdu nahoru. A žiju. Myslel jsem, že mě to zabilo. Nahoru, to bylo minule jednodušší, nebudu tady zkoušet nějaký šaškárny, protože ty auta tam jsem vůbec neviděl minule. Ani mi to nechybělo. Ježíši, já žiju, nevím, jak to život to zabilo. Tady můžu rovně nahoru. Tam byl ten vchod do té hory a nevím, jestli jako mám. Tak takhle ne. Když plachtím, tak rovně dolů jenom. On sice plachtí furt šikmo. Já se odsaď nedostanu. Tak, jsem tady nahoře. Skáču, já nevím, jestli tam mám skákat vůbec, protože stejně nahoře se skočím dolů, jo. Tady nemůžu, můžu jít dovnitř, hele. Aha, to jdu jenom takhle. No, takže tady, já tady takhle splachtím prostě, stejně bych spadl dolů. Tady budou zase ty auta, ale to nejsem tam, kde jsem myslel. Já jsem se nějak ztratil v té hře. Do auta, že jo. Ačka, tady bych se mohl vystřelit nahoru, abych mohl zase skočit dolů. Tak. Možná bych měl takhle jako občas skákat. Jak to, že minule jsem to přešel úplně jinudy. Já jsem to přešel nahoře. No ono se to prostě rozeběhne z kopce samo. No. Nevím teda, co s tímhle. Horem to nejde. Počkej, když to šlo minule horem, tak to musí teďka taky horem. A nevím teda, jestli to je tato skála, kudy jsem šel. Rozhodně nikam nahoru, takhle jsem skákal, bych řekl, že to je ono.
Tak. Jestli se beru nějaký klubka, i když nevím k čemu. Tady se nechám vystřet. Já počkat, tady je tohle, tak na to jdu. Tak. Jo, to mě tady otočí. Tam je život. Byla tam dvojka, to byly možná dva životy. A teďka tady takhle splachtím, ale začnu padat rovně dolů, tak. Tam byl nějaký černý život. Ne! A jsem zase tam, kde jsem byl. Tady už to znám. Jasně, že já jsem předtím nepropadl sem dolů, šel jsem normálně horem. Zatímco teďka pořád musím chodit spodem. A tady se vždycky nějak samo se to, ono se to samo rozbíhá z toho kopce. Teďka ne. Ale takhle jo. Když jsem otočený dolů, tak se to samo rozbíhá. A tady už je exit, jo. Pane bože. On mi nic nedá. Jak to, že z něj nepadají klubka? Šest životů. No. Aspoň bosse nějakýho bych chtěl vidět, abych věděl, jestli tam je. Když zdá se to jako nějaká dětská hra, takže ten boss by nemusel být úplně tak strašně těžký. Musím chodit takticky pomalu. Stůj. Dobrý. Žiju. Se chci vystřelit. Jak to, že to nestřílí tohleto? To je nějaký nefunkční strom tohle. Tady to bude střílet, jo. Dobře. Tak, mám jít sem. Taky nefunkční strom. Co tady? Jo, tady to jde. Tak. Dobrý. Někde jsem. Potřeboval bych nějaký checkpoint. Tam nejdu. Počkat. Já mám checkpoint, jo. Dobrý, nebudu to řešit. Tak. Jdu nahoru. To bývá bezpečnější. Jo, tady ty začínají skákat. Ale to je v pohodě. Pokud je to takhle viditelný. Pokud tam nepřilítnu. No a teď už to v pohodě není. Radši jsem zapnul plachtění. Neměl bych vystartovat nahoru. Tam něco je. Bedna klubek. To chci. Co to? Mě to odpálilo zpátky, ne? Já myslel, že seberu nějakou botu a budu víc skákat nebo něco. Jo, tohle to známe. Tohle lákadlo. Čekajte, já tady splachtím takhle, tak. Ten se mi nelíbí, ale asi k němu půjdu. Zabiju ho, tak. Splachtím. Opatrně musím, kolik mám času? 8 minut to jde. Teď se zase bude rozebíhat sakra. Tak, skočil jsem mu na hlavu. Nebudu to vyžírat všechno. Oni mají ty klubka vždycky nad hlavou. No, co tady? Sakra, jsem se tam měl podívat nejdřív. No, stejně bych nic neviděl. Dobrý checkpoint. Tak, teďka dole je nějaká jeskyně. Tam bych možná radši šel, ale půjdu teda sem. Co to tady chodí? Nějaký piano. Měl jsem jít dolů. Jdu do jeskyně, to bude bezpečnější. Já se tady bojím. Přitom normálně bych mohl asi furt běžet. Počkat, co to? Můžu tlačit do zdi. Tebe zabiju. Co je tamhle dole? Voda. Tam nechci. Ježiš. Dobrý. Asi sem. Nebudu to všechno vyzbírávat. No, zase plošinka. Tak, bedna. Paráda. No, jenže to nikam nevede. To už je horší. No a teďka co tady? Já tady někam spadnu. To bylo těsný, hele, život. A zase to nikam nevede. Ježíši Maria, jsem... To mi chcete říct, že... Au, no, tak je po životě. To mi chcete říct, že celá tato jeskyně je slepá, jo? Takže do ní nejdu.
Jdu nahoru, tady mě přejede piano, ale já musím nahoru, tak. Teď už mě tady nepřejede. Je to bezpečnější po těch střechách. Musím ale furt skákat, protože jakmile mám jít do kopce, tady do té střechy, tak to tam v životě nevylezu. To je strašný, než tam se rozejde. A navíc na druhé straně jde už zase z kopce a to se zase rozeběhne. Takže je lepší se tady pohybovat skákáním. To aspoň jde nějak ovládat. Kovadlina! Nezabije mě to. Počkat, asi radši vemu nejdřív tady to. Checkpoint. Šlápnu kovadlinu. To nejde. No, nevím, čemu to je. Tam nejdu radši. Radši půjdu tudy. Tady mě zase přejde piano, že jo? Ale já bych mu utek, když tak. Pomalu jdi. Tak. Hele, konec. A dostávám dokonce odměny. No, jenom pár. Dobrý. No tak tohle celkem šlo. 5 životů. Level 3. Podle mě tahle hra je udělaná tak, abych tady běhal strašně rychle, abych se rozeběhnul a běžel, jenže když nevím, co mě čeká a jak ty levely vypadají, tak to je nebezpečný. Tohle někam vede, to tam bude určitě život. Když to vede na začátku, úplně mimo hru. Chci život, když jsem to objevil tady to. Chcete říct, že ne? No, je tady nějaká klouzačka. Někam jsem se svéz. Radši teda pokračuju pomalu, život, hele. Já ho viděl, já ho sebral. No, ale jako kam teď? Tamhle. On chodí! Teď do teďka nechodil nikdy. Já ho tam chtěl nechat žít. A to mám za to, no. Tak, teď už nejdu nahoru, půjdu normálně tady spodem. Jaj, to by byla asi smrt. Asi jo. Ufon. Ne, to nebyl ufon. Ono to vezlo klubko. Ufon, který veze klubko. Ne. A, dobrý, žiju. Tady nějaký vchod. Hele, překonám takový kus. Teď nevím, jestli mám jít radši zpátky, anebo tady zkoušet se nějaký takovýhle plovoucí věci. Zkusil jsem plovoucí věci, je žiju. Je tady nebezpečí, já tady nemůžu zastavit. Tady v prostředku můžu zastavit, ale jak jdu kousek dál, kde už je to trošku z kopce, tak už to začne samo chodit. No to je dobrý, já tohle mám vyskočit jako jo. No, jo. Hele. Cestička někam, doufám, že dopředu. Ne, dozadu ne. No dobrý, no. A já dopředu jako chodit nebudu, jo, nebo co? A teďka se zpátky, že jo? No jasně. No. Takže touhle se dostanu dopředu, ale všema dalšíma se dostanu už jenom zpátky. No to není dobrý. No jsem se dostal přes takový těžký úsek zrovna. Mě to tady někdo zase zavřel. No aspoň, že tady nejsou ty nepřátelé už. A ono to nevadí. Normálně takováhle plošina, která je přes čtvrt obrazovky, by byla úplně jednoduchá trefit se na ní. Ale tady v té hře to je hrozně těžký. Co tady ten ufon, sakra? Pojď sem, já tě sejmu. No, tak to ne teda. Ale okamžitě pojď sem. Potřebuji vědět, co se stane. Ten 8 slovek, no. To není nic moc. Jdu tady horem někam. No hele, tam bych se mohl svíst. Chodit horem je lepší, protože když člověk potom spadne, no tam nedoletím. Tak má ještě šanci, že přežije.
Aha, mě to schodí sem. Ne, nerozjížděj se na druhou stranu. Jo, tamhle ten, co chodil a zašláp mě. Tak. Dobrý. No to ještě menší plošinu sem daj. Checkpoint, hurá. Kolik mám životu? 4. Nechte mě. Ne, do díry nechci. Se poslal na zpátek. Si půjdu poctivě, tady takhle se vypéruju nahoru. To funguje, tak tady na druhé straně, tak. Tak ne. A poletím. Život. Já pevnou půdu pod nohama potřebuju. Jo, tady bylo to, jak jsem měl skočit nahoru. Co to bylo? No to bylo jinde. A nevím, kde to bylo. Jo, to bylo tady. To jsem byl tak daleko. A půjdu radši horem. Ale checkpoint. Pták. Zákeřnej nepřítel. Odpérovat se. Tak na druhé straně. Tak. Sklouzačka, sakra, jsem jí tam netrefil. A tady se lítající ten. Lítající víko. Hele. Dobrý. Tady mě přejede auto, už to vidím. Tady mě přejede piano, furt něco bude přejíždět. Já jdu radši tady horem. Hele, tam jsou. Ježíš, sejra. Tak tam nejdu. Nejdu. Nic mě nepřejelo. Jaká sušenka, nebo co? A jdu pryč, já tady nebudu. No, když jsem tam skoro už byl, akorát tak to měl zastavit. Kolik mám životů? 4. Co tady s tím výskokem? Takhle. Přeskočím. Přejedu docela velký kus. Tudy jsem minule nejel, jsem jel spodem. Ale zase se mi to podařilo přeskočit. Jsem někde docela daleko. Zřejmě tam, kde jsem předtím už šel. A nebo taky ne. Já do toho vyskočil. Ježíš, tam je ten stříleč, ten automat na bombony, no. A tak daleko mi to šlo, sakra. Ne. Dobře, takže teďka půjdu ručně. 3 životy, sakra, se chci dostat dál. Co mě zabilo? To víko, jo, když jsem byl vedle. 2 životy. Aspoň mám šanci jít zase horem. Tak můžu jít taky ještě horem. Auto. Ona se rozbila ta bedna, vyházela napínáčky. To byla ta bedna s těma, ne? S tou kovadlinou? Nebo to byla ještě jiná? Byla asi teda jiná. Autu nevadí, že pod ním vystřeluje tenhle ten kanál. Půjdu sem. Aha, to je ještě jiná bedna. Tam jsou napínáčky na tom. Ne. Jak to, že se kutálím? Tamhle byl checkpoint. Sušenka, myslím. Hele, připojit se. Jaru. Jaru bude připojit se. Jameru bude nepřipojit. No. Tak to teda nevím. A tam byl checkpoint. Prčic. Tady si každý nepřítel dělá, co chce, kdy chce. A to přeletím. Ne. Život. No, tam zpátky už se nedostanu, tu klouzačku. Čekáte, já nechci, zašlápnu tohle. To je to šílený. Ta jedna plošinka. Čekáte, tady bych ale chtěl nahoru.
To je nějaký květináč, co to je? To je zlý určitě. To není zlý. To není zlý. Tak to? Tak tohle je zlý. Voda je zlá. Ach jo, to se nedá tohleto. Čekajte, nehraju to nějak blbě. Takže bych měl neskákat rychle, nebo nebát se tolik. To je taky dost častý problém toho. Ježišimaria. Tak teď jsem se toho tolik nebál, no. A je po mně. Tady není pevná půda pod nohama ani. Ne, já nechci do té jeskyně. No, teďka třeba jsem vůbec nedával na žádnou stranu a on, protože tam byla šikmá podlaha, tak chodil. Ale dolů rozhodně nechci. Já chci rozhodně sem nahoru. Co je zase tohle, někdo tam po mně hází vajca? Tak nahoru taky nechci. Tak já nevím, kam chci. Já chci pryč. Ne, do té jeskyně. Možná tou jeskyní se tam dá taky někudy ještě vylíst, ale radši to nebudu. Takže nebudu to okoušet, takže já tady takhle skočím do dálky. Mi skočí na hlavu. Tak já čím díl to hraju, tím míň vím, kudy mám jít. Takže já teďka vlastně už nevím. Když jdu nahoru, tam mě zabijou vajíčkama. Když půjdu sem dolů, tak tady musím skočit do neznáma. Tady jdu sem. Tady co? No tak takhle divně spadnout to, ale jsem to nějak zkazil. Jsem tam rozbil grafiku nahoře. Teďka už je to v pohodě, počkat. No, to už je to opravený. Ne. No to se nedá, tohleto. Kdyby to aspoň samo nechodilo z těch plošin šikmejch, tak by to šlo úplně v pohodě. A takhle, když člověk nemůže nikdy zastavit. Tam skočit a zastavit. Já jdu do jeskyně, to nemá cenu tady. Když tady do toho vlezu, půjdu dopředu, ne, půjdu zase dozadu, jasný, no. Jsem se připojil teda dopředu, to už víme. Jsem se tam nějak divně zasek ve vzduchu. Vůbec mi to neplachtilo, nebo mě to zabilo, jsem se zabil o hlavu. Možná. Ne, tak já musím horem a musím to tam prostě přežít. Takhle. Skočím mu na hlavu, rozšlapu mu ty vajíčka a je to. No, tak tohle je taky dobrý přeskakování. A tady to ježdění mě baví nejvíc. Checkpoint. Tak, zabitej. Další ježdění, tak. A co nejdál mě odveste? A rovnou do dalšího checkpointu, ale. Ježišmarja, kam mě to hodili? Takový bobky. Život. Žiju? Dobrý. No a teď zase mám padat do neznáma. Počkat, tamhle byl nepřítel, tomu bych mohl skočit na hlavu. Přibližně tady. Jo. Dobrý. A teďka bych potřeboval checkpoint. Ten byl někde tam na konci, kde jsem umřel. Ale nepřítel a dokonce dvakrát. Zase tenhle ten bombónovač. To byl život, ale to bych nejel dál. Tady to, když se mi podaří jakhle přeskákat. Puj, jsem se, že bylo po mně. Tak divně vyčuměl. To mě se něco přejede, že jo. Tady je bombónovač někde. Tady. S ním sakra.
přeskočit. A teďka dole by měl být někde checkpoint. Tady teda půjdu horem radši. Podívám se dolů. Checkpoint. Hurá. 4 životy. No, tak to teda... A tady je boss. Určitě je tady boss. To je nějaký bosácký prostředí. No jo. Klubíčka, ty jsou ale hodný, ne? Ty chci? Au. Ne, tak ty nechci. No a co s nima? Skákat jim na hlavu, na to UFO. Tak se ukažte. Takže klubíčka jsou zlí. Ne, musím skočit tady asi takhle na hlavu. Nic jim to nedělá, teda se mi zdá. Tomuhle, nemoc z toho vyleze nějaký... To jsou normální. Co to má být? A zase já mu skáču na hlavu, ale ono mě to odpinkává do stran. Se nedá ovládat. Kde to jsem, proč jsem takhle mezi nima? Au. Tak mezi nima to bylo bezpečný nakonec. Možná. Jeden život, poslední. Já nevím, jestli mám skákat na tu hlavu. Takhle. No, mě takhle odkopává. Hele, já jsem ho zabil. Prosím, nech mě žít, zabít. Zabít. Vykoukni. Nech se zabít, sakra. Je tu hej. No bylo to teda jednoduchý, ale strašně těžký. Protože já jsem skočil na hlavu a ono mě to neodkoplo nahoru, ale úplně šikmo někam. A ve vzduchu se hrozně špatně brzdí. Uf. Doufám, že jsem se dostal do dalšího světa. Jo. Nějaký nový svět. Co to je za svět? Párek rohlíků tady chodí. Nějaký cirkus nebo co? Zmrzlina. Zase tyhle ty fukaři. Všechno tady rozšlapu. Nezabije mě to. Vždycky tak kouká, jako že chce umřít. Pak najednou zjišťuju, že furt ještě žiju. Půjdu asi nahoru. Život. Ne, to je ten černý. To je asi nesmrtelnost, bych řekl. Ukáž, zkusím to. Jo, to je nesmrtelnost. Sice to nikoho nezabíjí, ale já můžu jít klidně dál. Zřejmě to trvá tak dlouho, dokud... Ježíš, vozejky. Dokud nedohraje hudba. No to je ta nakopávací bota. Ale zase na druhou stranu je dobrý, že ta nesmrtelnost začne blikat. Takže i když neslyším ten zvuk muziku, nebo i když slyším muziku, že jo, tak nevím, kdy skončí. Ježiši pták. Tak vidím, že mám přestat páchat sebevražedný mise. No ale ne. Doufám, že se můžu připojit. Nemůžu. Asi. Nemůžu, ne. Tak já jsem se dostal do nového světa, zrovna na nějaký atrakce, na kolotoče. Tam byly horské dráhy. Jsem vždycky chtěl jezdit na horské dráze a... Ani nevím, jestli jsem na ní někdy jel vlastně. Asi ne. Nebo už nevím. No. Nehlu to hrou, 44 minut. Asi to dám ještě jednou, já bych se tam chtěl dostat ještě. Tamhle hned na začátku je život, to je dobrý. Teďka, když už to umím, navíc je dobrý, že tady není 150 levelů, než jdu do dalšího světa. To jsou jenom snad 2, ne? Nebo 3. A je to. Takže to je fajn. Takže to vyzkouším ještě jednou. A tady, když už to člověk bude hrát po 150, tak třeba tady bude vědět, že může běžet normálně. Může běžet až nahoru. A tady ho až zabijou ty nepřátelé.
Asi to vyzkouším teda ještě jedno. Takhle když budu tady... No, tak jsem se zbytečně zabil, ale to nevadí, protože já tady zkouším věci. No tak teďka jsem úplně jinde, takže teďka už to zase nevyzkouším. Nevadí. Ještě nechápu teda ten vykřičník, proč jsem měl žlutej předtím. A kde jsem ho vůbec vzal vlastně. Tamhle nahoře je... Kam teče ta voda? Vypadá to, že je do kopce. No, ale počkat, tam byl život. Ne. No, to nakoplo zpátky. Sakra. To už jsem tady u toho skákání hroznýho. No ne, to bylo až v dalším. Ne, to je ono? Mhm. Jo. Zase tam byl život. Ale já jdu dál. Ne, počkejte. Mě to zabilo, i když jsem nesmrtelný. A já jsem tady měl nějak blbě se skákání, nebo... Já jsem neplachtil, no jasně. Já jsem neměl zapnutý plachtění. Já jsem si vyžral. Pták blbej. Nejenom, že hází po mě nějaký vajíčka, tak ještě mě sezobne. Když se ho dotknu. 7 životů. To furt ještě jde. Skočím, plachtím. Pták pojede. No tady už nejezdí. Jezdí. Tak. Já se mě vykašlu. Život. Který mi hned pták sebral. Taky dobrý. Ani tu bednu jsem si nestihl vzít. Už to zase začíná. Tak hoď to a nechám tě bejt. Tak on ne... Kdyby byl radši rád, že ho nechám naživu. Má celý život před sebou, ne? A teď si zařídil to, že umře. Ale teďka už ho žít nenechám. Tak pojď, no pojď sem. No, stálo ti to za to a teď tady bude druhý. Já vím, že to nebyl ten samej. Po třetí nebo po čtvrtý už mě zabil na tom úplně samém místě, protože se tady nedá skočit na kraj z té plošinky. Nebo ne z ní, ale na ní. Když na ní skočím, tak hned se rozjedu do propasti. No, tak teďka začnu zase chodit spodem. No. Co tohle to tam zase mám skákat, že jo, mě tam lákají, abych pak zase neuměl vylíct. No víš, že jo. Tohle to? Nevím, co to je, ale vzal jsem si to. To já nevím, kdo to vymyslel, to rozjíždění z kopce. To by bylo docela hezký hratelný, kdybych měl tu jistotu, že skočím takhle na šikmou plochu a nebudu se takhle rozebíhat. Přátelé už tady nejsou. Já jdu tady do kanálu. Aha, ten je smrtelný, tak to tam jsem neměl chodit. Čekal jsem nějaký bonus teda. Já se nedostanu ani z prvního. Tak se vystřelím. Někam doplachtím. Se někam doplachtím. Do exitu. To jsem mohl doplachtit do exitu, takhle dvakrát skočit a jsem v exitu. No ale když to potom člověk takhle zná, tak ten první level, nebo i možná další, proběhne raz, dva. No a mě tady zbyly co? 3 životy nebo kolik?
No, to je úplně pekelný. To je, když se někam odstřelím, ale to je jenom tady na ten bonus, tak to je o ničem. Co tady? No, to už je lepší. Checkpoint, taky dobrý. Jo, tady mi to ukazovalo dolů, ale já jsem tam nechtěl jít z nějakého důvodu, takže tam radši nepůjdu. Radši to vemu tudy. Dobrý. Skok do nikam. Ty mám vždycky rád. Tyhle ale nemají takový rozčepejřený vlasy na hlavě, jako měli tam v tom cirkusu. Nebo to nebyl cirkus, to byla... byly kolotoče nějaký. Ale checkpoint. Sakra. No, do prčic, teďka bude checkpoint za půl hodiny a tady zatím zhebnu 10krát. Zase někdo na mě pošle piano nebo něco takovýho. Teď dlouho nikdo jen není, ani nic se tady nezbírá. Je divný. Tam byl další checkpoint. Kdybych nešel do té klouzačky a neskákal z ní pryč, tak jsem mohl mít už druhý checkpoint. No a teďka jsem zase o 2 zpátky. Takže tady to bude všechno vymlácený. Kde byl ten checkpoint první? Bylo tady něco, banány a nic, jo, všechno. Kde se tady vzal? Ty tady nikdo nebyl. No. No a jsem tady zase v té jeskyni, já jdu do jeskyni, nepočkat. Teď nevím, jestli odsaď jdu dál. Ne, jdu samozřejmě zpátky. Jo, to je tohle. Tak tohle dvoj... Co je? Kde to jsem? Co to je, sakra? Au. To byl nějaký bonus. Myslím, že to byl bonus a ne smrt. A když tam zalezu znova, tak co? Tak to CCP funguje tak, jak má. Zajímavý. Zvláštní bonus. Ale... jo, tady dolů můžu. Tamhle nahoru můžu. Jo, tohle je to, co jsem si asi... mě jsem lákalo předtím a nevěděl jsem, jak na to. Tak, tady půjdu zase horem. Moc daleko jsem teda nedošel. Ono v tom skoku ve vzduchu se to jako dá se to ovládat, ale ono se to dá ovládat blbě i na zemi, takže to je to jedno. Jo, takže tady jsem říkal, že půjdu horem, i když tady na mě padají piana. Nějaký fučák, zašlápnu druhýho fučáka. Musím skákat, protože se nedá chodit. A když by se to rozeběhlo, tak... mi došel čas. No, tady jsem takhle šel. A tady jsem skočil na to a přejel jsem tenhle ten checkpoint. Přesně tak jsem to udělal. A teďka se teda chci vrátit. Skočit sem. Nežiju. Co to bylo za smrt? Připojit se, no, v prvním, druhém levelu, no. Jako v prvním světě. A to jdu zase od začátku nebo odkáď. Už jsem to měl tak vymyšlený.
to tady ani nepoznám, jestli jdu od začátku nebo nejdu. Ale vypadá to tady nějak jednoduše, takže asi jo. No teď se nedá prostě rychle běžet a někam skákat, to hned umřu. A chodit tady takhle tu po metru, to je přece úplná blbost. No jo, hodí mě to do nepřítele, no. Tak já nevím. Dobře, takže musím pořád tím trapným stylem takhle popojít, koukat se, jestli tam nevyleze nepřítel. Nevím, jak je tohleto možný. Když jsem na Amize hrál Super Froga, ten je sice poloviční, možná to dělá ten rozdíl, má lepší ovládání. To taky dělá ten rozdíl. No ale tam taky extra nějak dopředu před sebe nevidím a přitom to jde hrát úplně v pohodě. Checkpoint. Zapito. A sem nejdu radši. Tak tady dolů taky nechci, tak tam spadnu. Tady mě přejedou auta, už to vidím. Ale checkpoint. Mňam. Protože mě to piano nepřejíždí, když na něj čekám. Až to nebudu čekat, tak mě ani nemusí přejíždět, protože jsem spadl o milimetr vedle, uklouz jsem z jeho hlavy, šláp jsem mu na ucho a to už je po mně. Když mu šlápnu na hlavu, tak ho zabiju a když mu šlápnu na ucho, tak je po mně. Vůbec nevím, kam padám, jestli žiju vlastně. Protože tady to piano nechodí. No, teď šlo. A to přežil, jo. To jsem teda nečekal. Proč ani nebudu rozšlapávat, třeba by to náhodou ani nešlo. Checkpoint. Já bych chtěl teda sem nahoru. Tak. 6 životů. Tak. Tím žiju. Co je tady pode mnou? Nevím. Je nejlepší, když nevím, co je pode mnou, kam mám skočit. Nic tam není. Tady bude boss. Ne, tady bude konec. Dejte mi nějaký ty klubka. No peklo. 6 životů a už mám jedno připojení v tahu. No, tak teďka bude ten level s bossem na konci. Proplachtím někam. Mohl jsem doplachtit přímo do té vody. To by nebylo dobrý. Ne. Já jsem chtěl do té klouzačky, to by mě přehodilo přes půl levelu. A teď nemůžu prostě stát. A je život, hele, to chci. Tak. Protože ho tady stejně hned ztratím. Já nevím, já musím skočit do neznámá, no, cca. Tak jako co s tím? Jezdí plošinka. A asi to bylo na ten život, ne na to, že mám skákat do neznáma. No takže to je prostě, jako kdybych nic neudělal, ten život už tam nebude, že jo. V nějakých hrách se totiž děje to, že se vždycky tam ten život objevuje znova, když umřu, a takže mám v tu chvíli nekonečnou životu, když ho pořád sbírám. Ale to asi nebude tenhle případ. No, vypadá, že ne. No a kam já mám teda jako jít? Tady je bezpečí, tady je díra. Hele, do díry. Aha, no tak to jste měli říct rovnou. No, tak tady zase nezastavím. Uf. Skákal jen tak podle odhadu život, takže doplachtíme do vody.
Ne, do vody nedoplachtím, jenom na šipnu. No a tady prostě nezastavím, to jde samo. Samo to jde, no, protože tady je takovýhle kopeček dolů. Ale díra. Do té asi už nechci nebo chci, tam mě vrátí nebo nevrátí. A radši to nebudu riskovat. Checkpoint, dobře. Dobře, že jsem to neriskoval. A, kouzačka. Až na konec levelu bych prosil. Žiju. Koukal vyděšeně, ale žiju. A dokonce jsem sebral život, 8 životů. No tak to zase umřu. No, protože tamhle je nepřítel, takže je mu na hlavu teď. Když jsem na rovině, tak to jakžtakž ovládat jde při tom skoku. Při tom neskoku to vůbec neříkám. To vůbec nejde. Ale takhle, když jdu, když chci jít do kopce a skočím, tak jakože teď to skáče nějak, tak jako normálně. Přišlo, to skákalo hrozně málo, no. No nevím. Ježíš, tady je zase tenhle ten blbej bublino. Ne, to bombónomat. Bublinomat ne. Bublinomat to je jenom, když to na žvejkačky. Tak. To by to dávalo smysl. Ono to vypadá jako ten automat na ty bubliny. Teda na ty. Na žvejkačky, ze kterých se dělají bubliny. Já jsem ten život tam viděl, jenže... Já radši spadnu tady takhle dolů. To bude lepší. Než si brát životy nějaký. Tak. Bota mě vykopla dopředu, jo? Cože? Už jsem se viděl vykopnutej vzadu. Ne, nechte mě bejt. Tady někde určitě bude checkpoint, který jsem si nevzal. Koukni se dolů. Jo, tady je. Dobrý, a tady bude boss. Tak uvidíme, jestli to byla náhoda, že se mi to povedlo, nebo ne. Třebu jednoho zničit, pak už je to bezpečný. Budu takhle skákat na hlavě. Aha. Umři. Jak to? Jo, cípnul, dobrý. Už tohle by mělo být v pohodě snad. Ještě jednu ránu. On nemůže až ke mně. Co jsem tu provedl? Dobrý. Teda stačí do nich asi dvě rány, do každého. Ale peklo. No a jsem konečně v dalším světě, jak jsem chtěl. Tak. No tady jak jsou ty klubička zakomponovaný do toho pozadí, že to není poznat. Ježiši, nechci, půjdu spodem. Tady taky. To se beru a jsou z toho tenisáky, tady taky. Zajímavý. Jo a tady už jsou rozčepejřený. Nebo učesaný, nebo co, protože když foukají, tak nemají jenom dva vlasy, jako předtím. A mají takovou chocholku na hlavě, jiné přátelé. Jak to je? Co to bylo? Jo, mě to jenom obarvilo zmrzlinou, jinak jsem žil. Už myslel, že mě to zabilo. Už jsem si chtěl stěžovat. Počkat, tady to bedlu si vemu. S těma klubičkama, tak. Tady jsem chtěl jít nahoru, tam byla ta nesmrtelnost. Aspoň nemůžu padat do žádné vody, konečně. Takže všechno tady proběhnu. No, teď konečně jsem se rozeběhl pořádně. A už to začíná blikat, takže už musím dávat bacha. A už jsem smrtelný. Co je to tady dole? Ty lítací žáby, lítací kraby. Co to je? Tam radši nejdu. Tak tam jdu. Tady jdu dovnitř. Doufám, že mě to nevrátí. Poslalo mě to někam skoro zpátky, ale jinam. Ten byl hodně rozeběhnutý teda.
A zase od začátku úplně, protože jsem nenašel žádný checkpoint. Dobrý, no. Takže teďka to znamená, že nikde nebude ta nesmrtelnost, se kterou jsem se dostal tak daleko. Aspoň, že ta zmrzlina mě nezabíjí teda. Jo, mě to obarví. No tak tenhle mě zabije místo toho rovnou, no. No, tak s tou nesmrtelností jsem měl šanci se dostat daleko, ale tady to bude horší teda. Zase musím chodit takhle trapně pomalu. Nerozeběhnout se hlavně. Nevím, jak přežiju ty žáby všechny. Chodí i dolů. Chodí! No a já mu nemůžu skočit na hlavu, protože vyskočím někam nad něj. No tady já se tam teda ještě podívám, ale vím, že tam nic nebude. Když tady ty sebraný klubička už taky nejsou, tak tady nebude ani ta nesmrtelnost. Stejně jako ten život tam není, když ho jednou seberu. Takže musím poctivět tady ty žáby nebo ryby. Ale tady radši rošlapu. Co to tam bylo v té bedně? Klubka, no ale já tam nejdu. Asi půjdu sem nahoru. Třeba někam dojdu, hele, tady jsem někam došel. A checkpoint. Do díry, jdeme do díry. Zase zpátky, proč pořád zpátky? Nebude tady třeba život, když už něco to sem poslalo. No aspoň, že mě to pošle zase dopředu, a ne, zůstanu tam, kde jsem byl. A teďka musím skočit do prázdna, protože se mi nechce chodit takhle jako hezky dolů. Co to? Vy budete chodit, vás se bojím. Možná nebudete, ale stejně vás radši zabiju. Jsou zmrzlé. Hele, vozejky, takže jedeme. Já se skrčím, radši. Radši nebudu nic sbírat. Aha, to mi nepomůže. Tam je prostě ta noha, no. Tu bych musel nějak přeskočit, i když jedu na vozejku. To teda nevím jak. Tady mě taky předtím něco zabilo, takže musím dát bacha. Ptáka jsem přežil. Nevím, co to bylo, ale už to není. A já žiju. A tamhle checkpoint. Jo, dobrý. Ježiš, nějaký vesmírný lodě. Tak co nejde? Protože nejde, jak tam skočím, tak pojede, viď? Uf, nevím, jak jsem to provedl. Hlavně, jak jsem to přežil. A žiju. Jsem nějak hrozně vysoko. Já se bojím. Se podívám nahoru. Ona takhle jezdí divně, jo. Raz, dva. Fouká, takže ho zabiju a hotovo. Možná bych do ní mohl nasednout, ona tam nemá pilota. Plošinka, bota, ta mě odkopne někam, tak ještě si zaplachtím. To by tak hezky šlo proběhnout všechno. A třeba v tom Super Frogovi. Ne, já nechci zpátky. Bylo dobrý, že tam byly taky věci, které mě takhle z kopce rozeběhly. Mě to rozjelo strašně rychle. Ale když ta cesta vedla do nějakých bodáků nebo někam, tak před nima byl zase jiný power-up, který mě zastavil z té rychlosti. Takže jsem do těch bodáků nevlítnul. Ale tady mě to rozjede a klidně mě to pošle do propasti a podobně. No, takže první level v Luna Parku mám hotovej. Teďka ještě druhý, to z 5 životů to nemůžu v životě dát. A pak třetí a boss. Jako zajímal by mě ten boss, ale to nemůžu dát. Vozejky, jedeme, tady bude se bota, že jo, někde. Já to už se můžu vzdávat, můžu to sbírat. Nevyšlo mi to. Bota. A pod ní je checkpoint. Můžu propadnout? Já nemůžu propadnout plošinkou dolů. Checkpoint si vemu, nechám se nakopnout. Žiju. Asi nežiju. Co je? Já žiju? Co se z toho zpamatoval? Ne, já tam chci. Tam asi můžu jenom vylíst. Ale musím najít tu... lezou tu díru, která sakra tam vede, no. Já jsem z toho vyskočil. A bez toho tam nevylezu, to je moc příkrý. Počkat,
Tam takhle proplachtím. A pak, že ne. Co mě zase zabilo? Co tam bylo? Jsem vůbec neviděl co a najednou jsem mrtvej. Bota, nakopni mě. No, tak teďka už, to jsem tady nějak proskákal, ani nevím jak. A... Kolik mám životů? 3. Tak mám mě ještě nakopávat bota, mám to ještě jednou zkoušet, nebo to projít nějak ručně? To radši zkusím ručně. No, to asi nepůjde, no. Čekat, tak bych to možná mohl takhle... projít tady spodem. Aha, dobrý. Aha, znova vozejky. Mě zabije vozejk, který nic nedělá. Tak, já už opravdu ničemu nerozumím. Tohle teda můžu prosvištět. Napoudal do zdi. Jo, tak proto jsem se nemohl zpamatovat. Aha. Schovám se takhle. Ale checkpoint. Co je tady dole? Kupni se tam. Nějaká děura. Jdu tam. Mudrá. Vlezeme. Vlezu v té červený nebo kde? Ne, někde jinde vlezu. Hele. Checkpoint, jo, tady, proč jsem si dal checkpoint sem zpátky? Proč bych tady vůbec chtěl bejt? Tady jezdí klubička do kopce, co to je? No, jsem někde na začátku, že jo? Škopy, zraky. Počkat. Tady můžu nastoupit. Tak, možná, že když začnu padat s těma vozejkama, takže mě to zabije. Tady vůbec není vidět, kam na jakou stranu ty plošinky jedou, jestli stojí, nebo co se děje. Ne, ono to zrovna padalo, to je škoda. Tam ještě něco bylo, určitě tam mohl být život. Když tak dlouho jsem tam skákal. Já jsem mu to rošláp. Ten sejra, nebo co to hází. Sušenku, nebo něco. Chodit pěšky je nebezpečný, je lepší skákat. Tohle vypadá ošklivě. To bude nějaký boss určitě. Nějaká... Už... Půjdu spodem. Nějaká ta, jak se tomu říká... Lusk. Talusk. Ale zároveň to vypadalo jako saranče. Druhý level jsem dojel. Jenže dva životy, to nemám šanci dostat se k bossovi tady v tom třetím. Ale bylo by to fajn, abych ho aspoň viděl, no, jak to bude vypadat. No zase tenhle ten lusko-saranče, fuj. Takže mě to tady neodpálí, to by přece mělo. Tam jsou bodáky. Žiju, tady se sklouznu asi. Dost rychle teda, tamhle vidím život. K tomuhle život vemu a sám si ho dám. Tak, je, já jsem v baráku. Tam je nějaká bedna. Radši tam nejdu, tam jsou pod tím napínáky. Ještě by mě to zničilo. Tak mě to zničí tady, no. Já jsem nechtěl nahoru. Já jsem si chtěl jen tady vyžírat blbosti. Kdybych si je nevyžíral, tak ještě žiju. Ne, žádný sbírání ničeho. Tady nevím, jestli se dá jít horem po těch bodácích nebo nedá. Takže já se toho bojím, takže tam radši nejdu. Sakra, to nevím, jestli jsem dal nejchytřejš. Co tady vůbec je? Jenom dvě klubíčka, jinak nic, jo. Oni jsou nějaký blikací, ty jsou asi zavíc, ale radši to nechám bejt. Tak, někde jsem. Tady je checkpoint.
Tady zase něco lítá, takže to proběhnu spodem, pod pódiem. Tak, tady někdo hází sušenky, to se mi ale vůbec nelíbí. Tak. Stihnul ho trest, musím opatrně. To přežil, všechno jsem mu zdemoloval. Aha, dobře. Párky v rohlíku. Asi budu muset zabít, a to je horší. Podařilo se ale. A tady nějaký šaškovský plošinka. Ta asi spadne, jak na ní skočím. Nespadla, ale radši jsem s tím počítal a rychle jsem zdrhnul pryč. Vypadá tady, tady to nevypadá nijak. Zase šaškovská. Tak, všechno jsem tady pozabíjel. Pomalinku. Dynamit! A tak jdu pryč. Bodáky. Tak tady není voda, tady jsou bodáky. No, tak to je blbý. To je blbý, protože mám poslední život. To je ten největší problém. Lítající žába takový problém není. Kdo to tady posílá, když už tady nikdo není? Ale tamhle je věc na sebrání, to chci. Nevím teda co, k čemu to bylo, ale vypadalo to zajímavě. Jo, tohle jsem tady zmasil s těma vajíčkama. To jsem taky zmasil všechno, to je všechno hezký. Proč je to šaškovský? Jenom aby mě to zmátlo, aby mě to znejistilo. Jinak tady nevidím žádný extra problém, až potom tady. Co kdybych šel zpátky kousek se podívat, co tam bylo. Jestli nemůžu jít třeba horem. Tady můžu jít horem, a život, hele. No. Takže to nepůjde. Radši budu brzdit, i když někdy se vyplatí, tam to nejde skočit. Někdy se vyplatí to rozjet a skočit úplně na konec levelu. Se potřebuji podívat dolů. Ne, stačilo skočit dál a už jenom kousek, no a jak to mám asi vědět? No ale teďka aspoň už vím, jestli se mi povede tam teda dostat teďka znova. No, sušenka tam je klidně přede, mám poslední život. Takže tudy, že jsem to vzal, že jo. Doufám teda. Tudy jsem to nebral, to je nějaký cizí. Ježíš, já jsem ve vrtuli, teda, ono to vrtuli nemá. Víte, to raketa, to není letadlo. Ono je to hodný, já jsem se toho celou dobu bál a bojím se toho teda ještě furt. No tak teďka někam spadnu. Já jsem na blbý cestě. Nebo tohle už mi přijde povědomí, tudy jsem šel. Ne, tam je ten zloduch. Tak rozejdi se konečně. No, to by mělo by ono. A tady jsem brzdil a pak stačilo přeskočit. Život vidím. No by možná stačilo to rozeběhnout a já bych to tou setrvačností přeběhnul. Jsem tady. Ale můžu jít tady. A dokonce tam musím, ono to jinam se nedá jít. Takže jdu do dveří. Posune mě to dopředu ku podivu. Bych potřeboval aspoň jeden život ještě. Se nedá tady s posledním. Chtěl zase někam zpátky, já už myslel, že budu u bose, už hraju dost dlouho tady v tom levelu. Bota mě bude nakopávat. A tady jsou dvoje dveře, no, a který si mám vybrat. Takže já si vyberu tyhle, protože tam ty jsou moc na ráně. Tyhle jsou dál. Někam mě to prsklo.
Au. No, zpamatuj se, dělej. Dobrý. No, tak já skočím tady do toho. Když to bude nějaká chaotická mapa. Musím líst různýma dveřma a dolíst někam. Asi. No, to mě hodí zpátky někam. Ježíš, tam je vajíčkář, tam nechci. Jdu sem a půjdu jinam. Čekat. Ale kam? Tomu šlápnu na hlavu takhle. Tady je modrá děura. Kulatá. Hele, klubka. Hranatá děura. Otázka, jestli jsem tady... Tady jsem nebyl, no. A tohle jen tak nezašlápnu. Půjdeš ke mně? To je parchant. Kde to vzal? Já myslel, že vajíce hází jenom ten, co jich má hromadu vedle sebe. Game over. No. Tak jako, myslel jsem, že se dostanu bossovi, druhýmu. Ale pak tam naházeli 150 dveří, mezi kterýma musím prolejzat. A tím jsem skončil. No tak, za mě je to teda pěkná hra. Krásně nakreslená, krásná grafika. To se mi líbí. Animace taky pěkná. Ale zabíjí to zase to ovládání. Úplně nejhorší ze všeho je to, že tam jsou šikmý plošinky. A jakmile nějaká šikma, tak já na tom nemůžu normálně zastavit. Já to skočím a on začne automaticky jde z té plošiny. Prostě z kopce dolů jde. A čím průčí je to kopec, tím jde rychlejš. A všechno je tady rozjížděcí a zabrzdžďávací, takže je to strašný. Jediný, co, jak se dá zastavit, že se otočím proti tomu kopci. A nevím, jestli to funguje u všech jako prudkostí, ale částečně to funguje. No. Ale stejně musím nejdřív zabrzdit. Takže když jsem rozjetej, tak musím půl hodiny brzdit a pak teprve zastavit. Ale myslím si, že tady u těch prudkých kopců to se stejně rozeběhnu i na druhou stranu. Každopádně to strašně stěžuje tu hru, když někam se potřebuju trefit. A skočím tam a je tam šikmá plocha, tak hned to jako sklouznu pryč. Takže tohle je úplně to nejhorší na celý hře. No. Druhá věc je, že já nemám žádnou zbraň, takže já jediný, co můžu skákat a plachtit. A abych je zabil, tak jim musím skočit na hlavu. A přesně jim musím skočit na hlavu, protože když skočím kousek vedle, i když podle mě by to mělo ještě detekovat, že jsem na něj skočil, tak mě to místo toho zabije rovnou. Takže to není úplně nejlepší teda. No a samozřejmě potom ten... Ta nepřehlednost, ale tady to vysvětluje to ten žlutý výkřičník, no, že bohužel japonsky. No. A tady ten recyklační proces, který jsem párkrát sebral. A taky nevím k čemu. No a že to má tu velkou grafiku zase, že je to hrozně velký, což sice tam můžou dát díky tomu víc detailů. To je sice pěkný, ale pak to způsobuje právě to, že já nevidím do dálky. Takže já vidím jenom kousek před sebe a díky tomu, že se tady můžu tak strašně rozebíhat a musím hrozně dlouho brzdit, nemůžu okamžitě zastavit, tak je to problém, protože já nevidím dopředu a když to nechám, aby se to rozeběhlo, tak snadno potom nabourám do nějakého nepřítele, spadnu do díry nebo šlápnu na budáky nebo cokoliv. Takže pak se to redukuje na to, že chodím strašně pomalinku a je to ještě otravnější než normálně. Když musím brzdit a rozebíhat se. Na druhou stranu zase, když se to potom člověk naučí a hraje to už po tisícitý, tak asi ví, kde může běžet a kde nesmí. No. A kam může skočit a kam nesmí. Protože kolikrát se tady taky stalo to, že musím skákat někam do neznáma, kde nevím vůbec, kde co je. A pak skočím, vidím tam jenom to pozadí, který má jinou rychlost, kterým se posouvá, že vůbec nevím, jestli vlastně letím doleva, doprava, jenom kam držím. Tak podle toho to vím. Ale jak rychle a kde jsem, nevím. Prostě jenom čekám, kam dopadnu. A kolikrát jsem dopadl buď do nepřítele, nebo přímo do vody a bylo po mně.
To se samozřejmě, jak jsem říkal, dá vyřešit tím, že to budu hrát tisíckrát a všechno si zapamatuju. Ale lepší hra by to byla, kdybych si to vůbec pamatovat nemusel a viděl před sebe zkrátka a tyhle věci věděl. Ten Yogi Bear, se kterým to pořád srovnávám, takovýhle podobný hry, který má taky takhle velkou grafiku, možná ještě větší, tak ale aspoň to ovládání má trošku lepší. Protože tam okamžitě zastaví. Když se může rozeběhnout kam chce, jak chce a já dám zpátky, tak okamžitě stojí na místě. A nerozjíždí se tam automaticky, aniž bych já chtěl. Takže v tomhle pohledu je on lepší. A tam je zase horší, že tam je to ještě větší a tam už vůbec nevidím dopředu, nebo přibližně stejný, ale řekl bych, že trošku větší. A díky tomu tam ještě to prostředí vůbec nevynikne. Jo? Že tam vidím vždycky jenom kousek kopce, kousek roviny, kousek kopce dolů. Takže to furt vypadá stejně. A když to tady, to tak úplně stejně nevypadá. Tady to má taky ten problém, ale už trošku jako vidím tam, že ty levely jsou trošku jiný. Ale prostě to ovládání je na tom to nejhorší, no. Což je teda škoda. A ty bossové na konci, škoda, že jsem neviděl toho druhýho, no. Já už jsem myslel, že se k němu dostanu, ale když tam nastražili těch 1000 dveří, no, tak to už je konec. Tak ten boss, jako tam je zase, tady je problém toho, že stačí jedna rána do mě, nebo něčeho se jednou dotknout a je po mně. A hned ztrácím život. Zase v tom Yogi Bearu, tam jsem měl aspoň životnost. No a tady, když se dostanu k tomu bossovi, tak on byl jednoduchý, stačilo do každé jeho části, což byly dvě, se dvakrát mu skočit na hlavu vlastně. A bylo po něm, no. Jenže než to člověk zjistí, tak 10krát umře. A ještě ke všemu, když já jsem skočil na tu hlavu, tak mě to odpinkávalo různě na strany, kam jsem vůbec nechtěl. A ono se to trošku ve vzduchu dá ovládat, ale ne úplně moc, takže je to takový hrozně nepříjemný. Ale aspoň, že jsem mu nemusel skákat na tu hlavu 10krát, ale jenom 2krát, tak aspoň díky tomu se to ještě dalo udělat. Nebo nebylo to tak strašně vytáčecí, jako některé hry jsou, že tam je jedna věc strašně těžká, musím ji opakovat 10krát. Tady to stačilo aspoň 2krát a pak už, když už zabiju jednu část, tak ta druhá už je celkem jednoduchá. A hele, tady vidíme ještě další level. Na vlaku, no, to je zajímavý. A to bych si netipnul, že tam bude. No, pěkně zpracovaný až na to ovládání. No. Když už si teda rozhodli udělat takovouhle velkou grafiku, kde nikam člověk nevidí a musí skákat do neznáma a podobně, tak aspoň to ovládání mohli udělat lepší. No. No. Takže jinak pěkný. No a co já bych tomu dal za hodnocení? Asi průměr, no. Čistý průměr. Takže já to vypínám. Budu losovat hru na příště. Tuhle tu teda můžu odstranit. Bupsy. Ze seznamu. Odečtu posílení platformem. A vylosuju platformu. A příště budu hrát teda z čeho? Teďka to byl SNES, příště to bude... Příště to bude NES. Skoro to samý, ale úplně něco jiného. Takže NES. Tak. A co pak to bude na NESu? Deadbots. Nějaký smrtonostní boti, to zní docela dobře. Ale nic mi to neříká teda. To by mohlo být fajn. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsoby, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak pod kameru. Vybrat si platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště budu hrát na NESu nějaký smrtonosný boty. Myslím jako roboty, ne jako boty na oblíkání. I když jako, no, to by jinak byly boots 2O. Asi. No,
No, každopádně to zní dobře. Smrtonosný boti, to by mohla být dobrá hra. Ale nikdy jsem o tom neslyšel, takže asi zas tak úplně dobrá nebude. I když občas jsou výjimky, o kterých neslyším a jsou super. A nebo si to třeba ani nikdo jiný nemyslí, jenom mně se to líbí. Tak uvidím, doufám, že to bude nějaký takový případ. Takže příště.